Otec rybáři. Tak jsem vyrazil s mladou na jednu pískovnu nedaleko Pardubic. Vidíme, vlastně něco chytneme. Voda teda pěkně ledová ještě, ale já myslím, že nějak přemluvím. Placky už jsou ve vodě, tak si jdem dát jedno plnotučného radka a jdem hodit veget. Snad se brzo uzlem při prvním kaprovi. Máme tu špináča prvního. Sjoukají. Nějakých 9 kg. Jdeme ho pustit. Na druhou jsem začal dávat chili bomb. A už jdem na 2 hodin došel takový zhruba stejný kapřík. 5-6 kg možná. Pár kulíček k tomu na půlky a jednu nadipovanou k tomu. Bude to hodně rychle, tady v té ledové vodě. Tak ho jdem pustit. Modrá nasypátá ryba. Taký menší byl a teďka krásný lisec. No, takých možná 9 kg, něco takového. Šák. Tak ho jdem pustit. Tady máme poledňáčka. Chvilky 3 tady takový kapřící, no. Tak budeme pustit. Tak, máme tu večerní záběr. Pěkný lisec, nějakých 13 kg. Tak se jdeme na něho podívat. Krasaveček. Jízda jak blázen. Na jednu plovku. Tak ho jdem pustit. Takhle jim to tam dávám. Jdem poslat jen tak přes hlavu. Jako vždy. 3 ryby za sebou. Přes 10 kg. Asi jim to chutná tady tím větším. Si tady ukážem, jaký používám návazce. Používám takový multiryky. Mám tak. Tady mám jenom kroužek
se šňůrkou, kde dávám boilies. Tady to mám trochu oholený u bročku, aby se to líp lámalo. A mám tu kousek obyčejného korku mezi dvouma boiliesama. A dělá mě to takovou balančku ve vodě. Si to pak ukážem. A druhý mám taky to stejné. Akorát na konci mám takhle vrut, kde si navrtám tady třeba plovku. Tady mám Tropical a dohromady Sunset Squid. Tam navrtnem a to teda vlíná docela dost, ale ono, jak jsem tady zjistil, jak lidi zkoušeli, že hodně roných ryb, třeba pod 5 metrů a už to prostě leží na dně. A toto je teda extrémně plavé, ale tady je zas hloubka třeba 8 až 10 metrů, tak to zas může být akorát, ale já jsem zatím na to záběry docela dost, takže nevím, jestli to takhle stojí ve vodě, anebo to je jakože takhle na panáčka. Takže to je jeden návazec. A druhý, tady mám ten korek. To byla taková balančka. Krásně to tam levituje. Korek, protože je takový dobrý a zjistil jsem, že na hodně soukromákách, jak tam dáte plovku, nějakou fosforovou nebo něco, tak ty ryby to nechcou, protože to prostě znají. To už je tak. No, to krásně panáčkuje. V té hloubce to může být taková vyvážená kulička. Polední, krásný, tak 10 kg, tak ho jdem pustit. Krásný 10 kláč. Ani 15 minut a zase na tu plovečku jednu jenom. Asi šupík. Možná taky tak 10 kg. Tak ho jdem pustit. Tak. Třetí ryba za sebou na jednu udicu. Zase jednou plovka, jedna natury a prostě to chutná tím větším, krásný. Zase kolem 10 kg to bude mít. Prostě krásná ryba. Krasavec, krásný čistý ryby tady. Jo. Tak budeme pustit. Tak nám končí krátká dovolená na rybách. Strávil jsem to asi 50 hodin chytání. Povedlo se nějakých 30 kaprů od 5 do 13 kg. Bohužel se nepovedlo něco ještě většího, ale to nevadí. Zachytal jsem si dost. No, nejvíc to bralo asi na naturu. Jednu plovečku, to je taková bylinková kulička trochu. A vyhledávalo to spíš ty větší ryby.
Tím malým to asi vadilo, což byla výhoda. Když jsem tam dal třeba jahodu, tak brali spíš ty menší. No. A ještě Royal taky bylo do záběru a taky spíš ty větší ryby, takže to je dobrý vědět. Jinak počasí vyšlo suprové, což je paráda. No, komu se toto video líbilo, dejte klidně odběr, ať vám další video neunikne. Tak zatím zdarec, teď to hrčí.